had our first cold shower where we played all sorts of games. Having so much fun as we chose Pound and Pumpkin's names. She planned my cute Sierra, my dad made me, I won't lie. I demanded all the best, I suppose she passed the test. She'll rip. Ještě 5 minut, prosím. Sakra, tady pořád bude někdo něco otravovat. Aha, to je moje kočka. Co tady zvoní, sakra? S ní vytáhla z postele. Jo tam. Aha, zales někam. Není možný. Počkat, co je venku za počasí? Ty, to je pěkná chmelenice. Jupi, škoda, že se o tom s nikým nemůžu podělit. Uf. Aspoň, že jsem doma, ležím v posteli, piju horký čaj menovej. Aspoň nemusím být v té zimě. Doufám, že se mnou za mnou nikdo nepřijde. Jestli se na mě bude někdo dobývat, já zavolám švédskou armádu, aby je vyprášil a pryč. Tak když je to ráno, tak se jdu udělat snídaní. No, ale počkat, já mám vlastně prázdnou lednici, tak co budu jíst? No tak si půjdu asi na ten sníh, jako. Jo, kdo by neměl rád knih. Ale počkat, kde mám vstupní dveře? Sakra, kde mám ty dveře? Do prkínka, když potřebuji něco najít, tak to nenajdu. Lira, co tady děláš? Já nevím, válím se ve sněhu, pojď rychle, jdeme k Rarity. Jo, Rarity. Zazvoníme. No, nebo počkat, já si jdu pro cihlu, vyrazím jí v okno. Rarity! Sakra, kdo mi rozbil v okno? A to je zpráva. Na tý cihle stojí. Drahá Rarity, pojď ven, nebo držíš monokl. Tak jako který genius tohle zase psal? Aha, Lero! Nemusíš, já zovnit. A tak pojď už. Díky moc, Rarity, zachránila jsi mi kůži. Zavru, protože tam fouká. Tak co? Ty máš tvení? Tady je celou dobu 40 stupňů. U tebe baráku? Jo, jo. Vše mi teplo. Pane bože, Lero. Tak co, Rarity? No tam je venku úplná chmelnice. Nepovídej to, abych se asi nevšimla, kdybys mi to řekla. Ale bez tvojí informace víme, že je zima, že padá sníh. Jak jako bez mojí informace? Že jako víme i bez tebe? Jo. Jsem chtěla říct, jako co by se do toho rýmovalo, samozřejmě. A co si myslíš, že v zimě nebude padat sníh, že tady bude slunečno, bude tady 50 stupňů nad nulou. 50, to ještě nepřeháně jako. Já to nezaháním do velkých extrémů. 50 může být v Egyptě, na Sahaře. No, může být ještě hůř. Může být 50 pod nulou. No to bych zase zmrzla. Ale to by všechno vadí, Rarity. A jako, můžeš nám vysvětlit, proč nemáš ráda zimu? Já mám ráda zimu, jenom tam nemám ráda tu zimu prostě. No tak ty máš ráda zimu, ale nemáš jí ráda. No jako... Mám ráda, když sněží. A když je venku bílo. Ale nemám ráda, když já jsem v kožichu, ještě ke všemu mám na sobě 3 ponožky. Pořád je mi zima. No, ty jsi zajímavá. Já vím, že jsem. Ale Rarity, proč na sobě musíš mít 3 ponožky?
To ještě, že jsi neřekla, musíš mít na sobě troje ponožky, dva svetry. Po dlouhém čase později. A co kdyby si na sobě měla to tolik oblečení? Proč jsem na tolik? Ty myslíš troje ponožky, dvojitej svetr, kabát, kombinézu a tohleto. Hele, Rerity, ty občas to vážně přeháníš. Vždyť jsi mezi Romanem pár dní, Hany, jak to můžeš... No jo, no, pořád. Hele, tak jako můžu říct, že jako já nejsem dokonalá, ale prostě... Jasně, jako, ale... To už trvá nějakých pár let, ne? Pár let, že jsem nenormální. Jo, pár let. Nebo století. O, století. No tady ještě nejsem století. Bože můj, ty jsi... Nemá cenu to komentovat. Nechceš čaj? Tak by... Nevěš zatopit na čaj, ale... Asi nevím, co jsi myslela takhle zdar. Ty jsi divná, Lira, co? Ani ne, ani mi nepřijde. No, tak kde mám to dříví? Tady dám dříví, na kamna. Teďka si budu muset... Kde mám ty sirky, sakra? Tady je strašný bordel. Já už je mám zapálit. Počkat, já v té konvici nemám vodu. Bože. Na konvice, načipovat. Tak. Tak, a už je podpálit, to schválně, jestli to vybouchne. Hele, já doufám, že Rarity nezatopí jako pod kotlem. Jako, že tam bude dávat uhlí? Ne úplně uhlí, ale dřevo. Jo, dřevo, ty jsi taky úplný dřevo, a já si stojím na vohonu, nebo co se? No jasně, hele, mohla by to zapálit a potom vyletí barák do povětří. Jako to se může stát? Kdyby tam nedala moc velký výkon, tak určitě ne. Hele, my bychom odletěli až do vojáčku, ne? Hele, tam bydlí Rainbow Dash, mohli bychom ji navštívit. Potom ona, hej, kde jste se tady vzali? No, my jsme přiletěli s Rarity barákem. Akorát potom budeš mít problém, že neumíš stát na oblacích. A jo. Ty, Rarity! Na oce! Máš ještě na dlouho. Za chvíli to vybouchne. Rychle schovat, já se jdu schovat do sněhu, já se jdu zárobot. Dobrý nápad, já se jdu... Ne, Rarity, pod postel, ne. Já se jdu schovat za strom. Počkat, ten strom může taky vybouchnout. Ani, počkej na mě. Já se bojím. Časovat a 3, 2, 1. Bude to vybouchlo. No. Ale ono mi to odpalilo kuchyň. Ježíš, ono mi to neodstřelilo barák, to je úspěch. Ale odstřelilo mě to sporák, kuchyň. Dokonce moje oblíbené nálepky ještě ke všemu. Nálepky jiných jednorožců. Tak, počkáte, já bych měla přestat blbnout a vařit čaj. Tentokrát zahodit dříví, zahodit teda konvici, to jsem si tady měla nechat. Ta konvice byla až u souseda, musela jsem až k sousedovi. No tak, ještě dřevo, sirky. Tak, ta voda v tom schořela. To není možný, budu muset načepovat novou. No. Takže je tam nová voda a jako navaž se, ne? Aha, já jsem neotočila kolečkem na sporáku. No, nevadí. My se to vaří. Tak kde jste vy dvě? Tak jako, pačkat. Liro? Ne, Flavr. Ani, kde jste? No, já jdu dělat to kafe. Já čaj, nevadí, já se občas taky spletu. Liro, já si myslím, že se tady schováváme naprosto zbytečně. Proč myslíš? Ten barák nevybuchnul. Vážně? Tak tam jdeme, ne? To by mě zajímalo, co tam lidé explodovalo.
Ale počkat, voda nám zamkla. Rarity! Já zakřičím před to okno. Rarity! Jo, oni jsou zamčený dveře. No, ty mi neutíkej, ty vodo. No, ale kde mám klíče? Sakra, sakra, sakra. A tady, tady jo. Pojďte dál. No, konečně. Že jsi nám spustila ven. No, to je tady zařešený. Skrát spát v té vodě. A sakra. Jestli ji neexplodoval barák. Co jí teda explodovalo? No, to já nevím. Hele, jestli jí explodoval radiátor, tak se nebudu mít jak ohřát. Já tady budu mrznout. Tak si zvykávat, ne? To je jenom, že to bude těžký, protože jsem si ho nechala doma. No tak s tebou je taky práce. Já vím, se mnou je práce veliká. Máš čepici? No to mám na sobě. No vidíš, a to ti stačí na zahrání. No ale mě je pořád zima. No ještě ke všemu si mě schodila. No na studenou podlahu. Jo, teďka na studený stůl. Ježíš Maria, to je všechno studený. No tebě taky všechno vadí. No taky že jo. Ježíš Maria, s tobou je práce, Liro. No to je, počkat, neříkala jsi co už? No taky možná jo. Neříkej mi, že ta voda je zase spálená. No jasně, spálená voda, no to jsem to vymňoukla. Vylít, do kytek. No, a teďka, kde mám vlastně tu konvici, ne? Kde já jsem sakra nechala tu konvici, jo, aha, v tom květníku. Tak v květníku, no tak to bude dobrý čaj. Tak tady, namočit, do vody a zase dostavit. 300 stupňů a klad to bouchne. Ale počkat, nepřijdu potom o barák, to radši snížit na 0 stupňů. Počkat, to se nevařeje vůbec. Tak na 100 stupňů to bude normální. No, ale já normální nejsem. No nepovědej, to už jsme zjistili dávno, Rarity. Tak co, přestane tady být člověk do ledový nebo co? To Rarity fakt explodoval radiátor. Ježišmarja. Tak počkej, zaletím se zeptat, kterým budeš. To by mě zajímalo, co by tady Rarity mohlo explodovat. Hledám příčiny. Tak jdu za Rarity. No co tady děláš? No jako, co ti tady explodovalo? No mě vypomkla jenom kuchyň, nic se nestane. Jo, nic se nestalo, když ti explodovala kuchyň, koupíš si na vůl aspoň. Mně se nechce, já na to nemám unačetřeno. No aha, no. Takže to ti naučili šetřit nebo co? Ne, já jsem si to podpálila úmyslně asi. Já jsem myslela fakt, že ti vybouchne barák. Jestli by vybuch, tak nevím, kde bych scháněla novej, to bych přespávala s medvědy pod mostem. No tak to by si to vymrskala. No já vím. Tak já si jdu zase sednout. No tak se měň. Ne, neříkej mi, že ta voda je zase černá. Ne, není. Tak, radši jo. Teďka jsem to zmýlila zase na koberec. Takže další pokus. O 100 000 pokusů později. Tak konečně to bude není černá. No ale co jsem já teďka. Takže kde mám ještě? Já si to radši položím tady na stůl. Tu konvici. A kde mám skleničky? Jo, já vlastně Fluttershy mi je rozbila. No. A tady mám. Tak. Počka, nejdřív ke stolu. No, a potom tady je ta konvice, teď ji nesmím opustit. Ježiš, to je těžký, to je horký, horko těžký. Oh, tady, hotovo. Liro, kde je Hany? To já nevím, měla se už vrátit. Je tady zima. No tak já zatopím. No takže ti neexplodoval radiátor. Špatný zprávy. Rainbow Dash nemá nic na zahrání, ani teplou deku. Ne. To je teplo. No, vidíte, už jsem zatopila. No, že ti to trvalo. No a teďka ten čaj, počka, to je těžká ta konvice, tady máš jeden.
druhý a tady třetí. Tak, neměla jsem tam dát nejdřív pitlíky. To co jsem jaksi zapomněla. No tak jaký tady mám. Sakra tady. Jaký chcete čaj? No normální. No normální jako jaký? No pobarvený. No pobarvený je jako jaký? Bože, Riri, ty jsi šakovej blázen. No, nevadí. Tak třeba, tady vezmu krabici a koukejte se. Já jdu radši sem. Tak, jaký by se vám líbil? Nechci domů. Ten není. Já si jám višňovej. Tak višňovej, tak si ho vem. Vylouvuj se to. Vylouvuj si ho tam. No. Já si vezmu celou krabici. Já si taky musím vzít čaj. Si vyber jeden, ježíš. Ty, od kdy chodíš na karate? Ani nevím. Tak já si vezmu třeba tenhle, můj oblíbený. Tak, sem. No a já si vezmu celou krabici, tak vysypal celou krabici. Ne, to nemyslíš vážně. Neboj, nevysypala jsem to tam. Celou krabici jsem ti vysypala do popelnice. Cože? Ty jsi teda prinkařka. No já vím, tady mám ten čaj, tak. No ale nesmím si to tam dát slobalem. No, tak tady. Sakra, já to fakt mám v popelnici. No já tu holku, no tak hlavně, že je čistá ta popelnice, tak. Vysypat. A počkat, co teďka ta popelnice? Ne. No, bude to zalévat z papírový, ne papírový sáčky, ale... To je těžká popelnice, vypadni z nich! Tak, odhodím tě k sousedům, to mě nezajímá. Co tě co napadlo, jako, mi zahazovat moje vyviny pitlíky? Jak jako pitlíky? No, ne sáčky, už zase. Papír, ne papírový sáčky, ale ty... Jo, tyhle ty ovocný věcičky. Počkat, já jdu do kuchyně. Tak nevím, jestli potom letom zašílíme jako obě, nebo jestli Riri nějaký. Podle mě, já už jsem šílená dost. Nepovídej. Ale ty už se zvrátila z kuchyně nějak rychle, jau. No tak budu ležet, no. Tak hlavně nespadej do čaje. Neměli bychom si ho vypít, když je ještě teplej. A jo, on je teplej. Ne, chycala jsem ho ve studené vodě, protože teplá byla moc černá. Ale no tak. No tak přijde s radiátorem, ohřejem to. Ty jak chceš, prosím tě, ty mi chceš zničit radiátor? No jako proč ne? To, no jaký proč ne, budeš si kupovat novej. Já ti novej nedlužím. Mi dlužíš ještě taky něco mi dlužíš, pokud vím. Co? Na pojistku. Jakou? Jsi mi vyhodil elektřinu. No tak to bylo jenom jednou. O co se jedná? Tak Riri, ty jsi prostě jednou zapojila žehličku, aby si vyžehlila svoje prádlo. No a já tak trochu na tu Riri tu udělala prank. Že jako... Cože to jako bylo? Ty víš sama, co to bylo. No, nebudeme to rozebírat, Rarity, co ten sníh? Já venku nebyla, jsem za to ráda. Umělí tam ještě? Jo, zase, že jo. Za ní nepodívá z okna. Nevadí, mám svoje speciální schopnost. Mám oči tamhle u okna. No a co jako děláš co? Jako, máš jedno oko v dílku a jedno oko jako... Ne, takhle úplně ne, mám poskoky. Bočáky. No... To děláš jako jak? No já nevím, prostě můj den násočí, prostě mi ukápla jednou slza, takže jsem z ní nasála do té tyčky, nebo co je za nástroj a prostě na očáky prostě, aby to... Jo, na očáky, jo. Jo, jasně, na očáky. Jo, oni sledují všechno za mě. Ale tak budeme tady u toho čaje jenom takhle blbnout, nebo co?
Ty si myslíš, že já jsem blbá? Ne, neřekla jsem, že jsi blbá. No tak co jsi mi řekla? No nevím. Takže úplně přesně, já nevím, co se děje. Takže jako vy jste úplně praštěný, já jsem taky praštěná. Zešílíš pod dnešku nebo co? No možná, že jo. Lido, pamatuješ? A to ty vlastně nepamatuješ, protože tady Flower byla jenom se mnou a Splatršaj. No, mě to vyprávěla, jak tady vydávala ten blbej zvuk. No, a to ti vyprávěla jak? No, Fluttershy prý tady upustila plyn. No, nechci já to vzpomínat, a Flower jako tady dělala něco jako, já nevím, nějaký předražený... Jo, předražený kejchání, jako jo. No, předražený kejchání, to nemá leckdo. Teda to má málo kdo, jako. Tak co myslíte? Jo, jasně, už konečně. Jako dost. Jo, já už mám dost. Tak pozor na ten čaj. No, už se těším, až to dopiju.